kdo je první, kdo druhý, kdo si co. Tady tento první, co je na vrchu, a pak je to vlastně tady druhý. A pak ještě by tady měla být ta mimořádná. Takže toto je první. Tohle bude asi první místo. No. Pak tady ta obálka, to by mělo být druhé místo. A pak jsme se shodli na tom, že třetí místo bude tady tento krásný obrázek. Ano, za pátý týden. Za pátý týden této soutěže. Mm-hmm. Hrajete s nábytkem mobilu na 60 tisíc. No, Já bych šel na košu, to je. Tak my se ještě vrátíme.